Krásný čtvrteční večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí slované, moc vás všechny vítám, je s Artíkem po boku u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv a pevně věřím, přátelé, že jste měli úspěšný den, že se vám všem moc dařilo a jdeme na zprávy. A protože dobrých zpráv není nikdy dost, tak dnes mám dvě na sebe navazující zprávy, které teda považuji za výborné. První, 168. na ČT končí. Ano, slyšíte správně, Nora Friedrichová končí v pořadu 168, a myslím si, že tím možná i v české televizi. Takže jako blízká možná na lepší časy, ale to ještě není ta bomba. Ta bomba je, že se uvažuje o konci Václava Moravce. To je neuvěřitelný, ale je to tak, protože jeho pořad, za který má tu prémii, z které se mnohým protáčí panenky, ale to je věcí trhu dobře. Já si o tom můžu myslet, co chci ve chvíli, ale kdy to platí daňový, respektive takový koncesionářský poplatník, tak by to asi mělo být jinak, ale dobře, to se o tom můžeme pobavit, na to mi napište váš názor, protože pokud je ta informace správná, tak za každý ten otočený díl by měl mít někde kolem 200 tisíc korun plus minus, a když tak mě někdo klidně doplňte, opravte. Ale teda, jestli bude končit Václav Moravec a otázky Václava Hodavce, tak to teda musím říct, že to je zpráva jako blázen. Proč se o tom uvažuje? Uvažuje se o tom z toho důvodu, že klesá sledovanost, a to prosím pěkně ne jako o desítky tisíc, ale o stovky tisíc. A to je ten důvod. No tak, už se to taky vyčpělo, to je jedna věc. Druhá věc. Od roku 2004 nebo 2005 tam se jako nedostanou politici jako Václav Klaus, v té době byl prezidentem, Miloš Zeman a podobně, to znamená jako ta první liga tam chodí ta druhá liga, třetí liga, dneska už teda čtvrtá liga. Takže v podstatě ta vypovídající hodnota toho pořadu je, je pryč. Když se podíváte na to, jakým způsobem klade otázky těm, které má rád a které z největší pravděpodobností, protože to samozřejmě nemůžeme tvrdit s jistotou, ale které volí, a těm, které rád nemá, protože pak mu tam přestal chodit i Andrej Babiš a spol, tak takový pořad vlastně ztrácí nějakou vypovídající hodnotu. Ne? Aspoň teda v mých očích. A já bych byl i rád, kdyby to dopadlo jako na tom Slovensku. To bych byl úplně nejradši, jako přátelé. Ale to je hudba možná nějaké budoucnosti. Kritická situace ukrajinských obránců u očeretine, abych to správně přečetl, hrozím obklíčení a smrt, tak ta už si myslím, že tam je aspoň teda z těch zpráv, co jsem dával do Telegramu. A jinak fronta se prolamuje na několika místech, poměrně významně. Mluví o tom například generál Šedivý, který říká, že to je neudržitelné a že evidentně ani Wunderwaffen, ty zázračné zbraně, tomu nijak zvlášť nepomohly a nepomůžou a že tam opravdu chybí lidské zdroje. Já shodou okolností teďko malinko odbočím, přátelé, dočítám teď jednu jako asi z nejlepších knih o Wagnerovcích, kterou jsem četl a hodlám z toho udělat takový výtah a pořad, ale ten pořad asi bude poměrně dost dlouhý, takže možná to udělám i na díly a chtěl bych to nějak, nějak jako zakomponovat. A tam se právě hovoří o tom, že se nedostává vojáků v roce, ale pozor, 2022 v tom průběhu, a že v podstatě berou kohokoliv pak už. Jo? A to teda jak Wagner Group, tak jiné, jiné armády z Ruské federace. A protože to bylo dopsáno na konci roku 2023, tak nemohli předvídat tu situaci, která bude teď. Ale je tam vidět to, jak se to dokáže otočit během pár měsíců. A všechno je v podstatě jinak. A na druhou stranu se mi líbí, že i když je to samozřejmě zaměřená, protože tady těžko koupíte teď knihu, která by nebyla proti rusky zaměřená, tak ale přesto se snaží ti, co to píší, o to, aby tam byly některé objektivní záležitosti. A já vám tady jednu takovou prozradím. Oni tvrdí, že skutečně jediný neonacista byl Dimitri Utkin a že v podstatě bychom dlouho hledali nějakého jiného Wagnerovce, který takto tíhnul k tomuto režimu. Jo? Takže to je docela zajímavé, když ty jako víte, co, když to řeknu já, když řekná, řekne, jo, no, tak kecá ten Němec. Ale ve chvíli, kdy to řekne někdo, kdo jako nenávidí bytostně Putina a Prigožina a tak dále, tak to má trošku jako jinou, jinou váhu. Když to jako o tom Azovu teda, <laughs> tam se teda jako to nevyjadřují zrovna že by tam tahle obliba nebyla ve velkém. No nic, přátelé, to jsem malinko tak jako odbočil, protože mi to přišlo, že to je příhodné. Politici v Německu neustále slibují deportace, ale skutek utek rozčují se Němci. A já vám dám srovnání, přátelé, jako to je masakr, jo. Tak v roce 2023, a bavíme se v oficiálních číslech, takže si to klidně vynásobte dvěma, třemi, bylo žadatelů o azyl 209 tisíc a deportací 10 tisíc. Tak tady vidíte, to je 20 násobek. Jo. To je úplně, úplně, mimo. Jo. Takže to nedopadne dobře, to nemůže dopadnout dobře. Už zase jsou problémy jako v těch bazénech. Viděli jste bazény u Berlína, přátelé, asi pamatuju, ale zase malinko odbočím, proč ne. Před asi sedmi lety, osmi lety se mi podařilo naštívit takovou uzavřenou skupinu lidí valdorského vyznání a školství. Takhle to řeknu. Kousek od Hohenlichenu, řekněme 40 kilometrů nahoru na ten severek jsou tam ta jezera podobně, jezírka. A tam právě jako člověk pochopil, jaké to je, když se o něco prostě staráte. teďkon od A až do Z, že jo, v podstatě, to je taková hodně uzavřená komunita. A já jsem na tím úplně žasl, jo. A teď si říkám, jak by to tam asi teď vypadalo. Nebo jak to tam teď vypadá, jestli to je jako stejný, nebo, nebo je to jiný. A, to, a právě vždycky si na to vzpomenu, když vidím, co se tam děje za úplný jako šílenosti. Protože v té době vím, že to tam jako hodně řešili a si říkali, jak to jako bude vypadat, jak to, jak to dopadne a jak se k tomu budou chovat i spolkové vlády a, a jak to zasáhne do nich. A tak jsem se na to prostě vzpomněl, přátelé, Mě to s tím jako přišlo. Příhodné, tak. Tohle to mě rozesmálo a myslím si, že vás také. V současné době nelze plnohodnotně pracovat v novém informačním systému stavebního řízení, píše tajemník města Kladna. Nasazená verze systému zatím není dostatečně efektivní a přetrvávají zásadní nedostatky, říká tajemník magistrátu Opavy. Obávám se, že kvůli nefunkčnímu systému nebudou moci města a obce otevřít do září opravené základní mateřské školy, dětská hřiště, mateřská centra, protože je dnes kolaudují. Perfektní. Já musím říct, že ti piráti, ty to umí, jako ty, když za to vezmou, přátelé, tak to nemá chybu. Jak jsem říkal na kávě s Vojtěchem, vláda nevyhověla Uršule von der Leyen a na eurokomisaře nominovala muže, ježiši, a ještě možná je to muž, který jako je heterosexuálního vyznání. Jo. Pivo, to, to, to je tvrdý v jako dnešní době. A je to teda síkela. No. Tak, jako, tomu já nemám co více, jako bych tomu dodal, přátelé. Tak konečně máme průzkumy, na které jsem čekal. A jsou to dokonce průzkumy CNN. Těžko byste ve Spojených státech amerických hledali víc stanici proti Trumpovi, než je CNN, ale i přesto Trump vede. Harrisová je až za ním, takže to si myslím, že je dobrá zpráva. Zrada si tím pinga. Jeho boj s korupcí oslabuje čínskou armádu, protože jsou tam velké rozsáhlé protikorupční čistky. To se nedá nic dělat. Když se kácí les, tak padají třísky. Každopádně opět se objevují ty informace o tom, že teda ta Čína v tom roce 2025 zautočí na Spojené státy americké. Si vůbec představit. Jako mi to je úplně jako sci-fi. Ale umím si představit, že donutí Tajván k poslušnosti. To si umím představit. A pokud považují Spojené státy americké za své území Tajván, tak ano, tak si to umím představit. Ale jinak teda mi to přijde jako blbost. No a tím přátelé, to jsem si nechal nakonec. Bez Ruska a Číny u stolu nebude možné dosáhnout žádného mírového jednání o válce na Ukrajině, řekl v rozhovoru pro ČTK admirální generál. Pédezová. Pédezová, jak blázen. On říká to samý, co říká Václav Klaus. To je, je zec, co, přátelé? Tak vidíte, no tak přece jenom je to voják, má to řemeslo, tak by asi jako měl vidět, že to jinak ani prostě není možné. Tak, přátelé, já vám přeji, ať máte... Krásný zbytek večera, se vám všem moc daří. Dneska nebude živé vysílání Vojty a Vaška, protože máme s Vaškem práce, že nevíme, kam řík skočit, takže se omlouváme a brzy ráno na viděnou.